V Nardenu jsme pokračovali přes území Poldru v provincii Flevoland do Lelystadu, kde kotví replika lodi Batavia. A den jsme pak zakončili na pláži mezi Haarlemem a Zandvoortem u Severního moře. V roku 1629 ztroskotala holandská loď Batavia na korálovém útesu u Austrálie. Byla vlajkovou lodí východoindické společnosti a plavila se z Holandska do Indonésie. Velitelem lodi byl obchodník Francisco Pelsert a kapitánem Arjen Jacobs. Když se při ztroskotání loď rozpadla na dvě části, 341 osob, jen 300 se dostalo živých na břeh ostrova. Na lodi cestovali ženy i děti a na pořádek měli dohlížet vojáci. Na palubě však byl i zkrachovalý lékárník a hledaný kriminálník Cornelis, který plánoval vzpouru a převzetí moci na lodi, a toto se mu náramně hodilo. Velitel lodi Pelser totiž odplul hledat pomoc. Tak Cornelis poslal 20 vojáků, jako by hledat vodu na jiné ostrovy. Počítal s tím, že zahynou. Mezitím začal se svými kumpány vyvražďovat přeživší. Zvěrstva, která tam psychopatický Cornelis spáchal, jsou dodnes označována jako jeden z nejhorších hororových příběhů v námořní historii. Cornelisovo řádění přežilo jen 122 lidí. Příběh byl zpracován v knihách i filmech. Vrak lodi byl nalezen v roce 1963. Loď vezla 12 truhlic zlata a stříbra, náklad koření, sýrů, drahých látek a dalších cenností. Dovedete si představit v těchto prostorech pobyt více než 300 lidí? Ale kdyby lidí, cestovala s nimi i domácí zvířata, která byla postupně konzumována, slepice, ovce a další. Kdo nepřežil, skončil v moři. Umíte si asi představit tu hygienu. No a záchod? Na lodi byly dokonce dva, ale jen pro kapitána a velitele. Když ztroskotali, byli na cestě už půl roku. Já jsem kapitán. Už je tu bitka, kdo je kapitán. Piráti, piráti! Lelystadu kotví replika Batavie, kterou postavil jeden z posledních holandských lodních tesařů a pomáhala mu spousta dobrovolníků. Jmenoval se Willem Vos. Chtěl použít původní postupy a materiály, které však v dnešní době bylo obtížné sehnat. Schválně si dohledejte informace o příběhu této lodi. Budete velmi překvapeni, co všechno se tam odehrálo.
A mimochodem, Batavia bylo původní jméno dnešní Jakarty, hlavního města Indonésie. Areálu Batavia Land není jen loď Batavia, ale renovují se tam i jiné nalezené lodě. V muzeu si pak můžete doplnit další informace. A hlavně je možné si vyzkoušet, co voda umí, nebo jaký člověk dokázal využít a stvořit z ní svého pomocníka. Jsme tedy ve městě Lelystad ve Flevolandu, nejmladší provincii Nizozemí. Flevoland je největší projekt rekultivace půdy na světě. Lidé tady vlastně žijí na bývalém mořském dně, protože půda zde byla vysušena díky plánům geniálního Cornelise Lelyho. To on vymyslel už v roce 1891 přehrazení zálivu Zuiderzee, přečerpávací stanice, odvodnění, vysušení a tak dál. Poslední práce však skončily až v roce 1975. Právě po něm bylo pojmenováno město Lelystad, zde v provincii Flevoland. Ale protože byl i guvernérem Surinamu, tam najdete Lelydorp. Projekt Zuiderzeewerken a také protipovodňový projekt Deltawerken jsou zařazeny mezi 7 moderních divů světa. Zuiderzeewerken tvoří dvojí přehrazení moře. Ta hlavní hráz je Aslautdijk, 32 km dlouhá, a vnitřní je Houtripsdijk, 28 km dlouhá, která záliv dělí na IJsselmeer a Markermeer. A po této hrázi právě jedeme.
Teď už jsme ale na opačné straně bývalého Zoutersee, blízko Harlemu. A tady už jsou vody Severního moře. Tak si to jdeme užít.